obhajoby bakalářských a diplomových prací na Institutu tvorčí fotografie jsou velmi náročné v kontextu obhajob na mnoha jiných uměleckých školách, že studenti nepředkládají jenom svůj výstavní soubor, 10 fotografií nebo maketu publikace, ale taky obsáhlou teoretickou práci, která se většinou zabývá tématy z historie fotografie, mnohdy často třeba zpracovává osudy fotografů zapomenutých nebo téměř vlastně neznámých. A mnoho těch prací vlastně velmi přispívá k historiografii české fotografie. Takže všechny jsou zveřejněny na webových stránkách institutu, ale také v univerzitní knihovně v Opavě, mnohé také třeba v knihovně Uměleckoprůmyslového muzea v Praze. A postupně tak skládají vlastně historii nejenom české, ale i polské a slovenské fotografie. Se mi dneska v Opavě podařilo obhájit teoretickou i praktickou práci, diplomovou. Mám z toho velikou radost. Moje praktická práce byla, jsem předložil soubor 10 fotografií o mém kamarádovi, který trpí syndromem vyhoření. A moje teoretická práce se zabývá industriální fotografií firmy Brunner Dvořák. Státní zkoušky byly pro mě velmi náročné, vše dobře dopadlo a mám z toho opravdu velkou radost. A musím říct, že všichni pedagogové byli prostě fantastický. Teoretická práce magisterská byla na téma Miroslav Vojtěchovský, kde jsem se snažil postihnout veškeré aktivity v rámci oboru fotografie, kterým se Miroslav Vojtěchovský věnoval. Zaměřil jsem se tedy na 4 části. Jednak to je jeho práce fotografická na poli užité fotografie a především specializace na fotografii skla. Potom je to práce v roli pedagoga, teoretická práce, která velice úzce souvisí s tou pedagogickou, a potom práce kurátorská, při které se Miroslav Vojtěchovský podílel na organizování několika významných výstav v 90. letech ve spolupráci s Vladimírem Birgusem. A praktickou práci jsem dělal jako takové osobní téma, zpracovával jsem v takovou svou osobní galerii lidí, kteří v mém životě sehráli velice významnou roli a byli takovou hybnou silou v určitých momentech a sehráli vlastně jako velice důležitou roli v mém životě. Letošní obhajoby byly zvlášť povedené, protože oba absolventi, kteří velmi úspěšně vlastně předložili jak své praktické, tak teoretické práce, tak ve všech třech položkách, to znamená v teoretické práci, v praktické práci a ve zkoušce z dějin fotografie, byli hodnoceni tím nejvyšším stupněm, výborně, Ačko.